Takže opět Mireček vítězem téhle říšky máme tady jednoho závodníka. Soutěž. Soutěž se bude opravdu těžkou hledat. Místa. Můžou se pánové o první až třetí místo. Honzo, pojď dopředu. Ne, Honza. Tak, Mireček je přece jenom tak trochu mimo soutěž. Takže, na startu máme Michala, Lukáše a Honzu. Pánové o první až třetí místo připravit ke startu. Teď. Tak, jeden závodník už je mimo soutěž, další dva stále na trati, bojují.